4. Víte česky? Víte, no. My děláme takovou anketku o asexualitě. Víte, co to je? Vím moc dobře. Skvělý. Máte ve svém okolí nějaký asexuály nebo asexuálky? Skvělý, výborně. Tak to máme radost. A máte tady nějakou organizovanou skupinu? Nevím o ní. Víš, že vy jste jako, že nepatříte k sobě? Patříme, ale jsme známí z práce. Tak, super. A máte nějaký banner? Ne. A nějaký zkušenosti, my vlastně tady, co tady jsou asexuálové, tak většinou se s nima známe a vlastně oni mají, dá se říct, komunitu, dejme tomu. Jste součástí té komunity, nebo ne, nevím ani o ní. Chodíte třeba ani na ten server? Vždycky, já mám radost upřímnou, že jsem zrovna takhle narazila. Naběhla, no, jasně, no. My děláme právě dokument o asexualitě u nás, včera jsme měli i debatu, vy vás jsem tam nezahlídla, vy jste tam nebyl. A tak jenom, já vás nechci tady opravovat, spíš jenom jestli vy nám třeba nechcete něco říct. Nevím co. Jak třeba jste na to přišel, nebo? No tak člověk na to přijde tak, že vlastně nějak necítí nějaký zájem, nebo... Jasně. A byl jste třeba ve vztahu, že často je to právě? Ne. Mládí nějaký pokusy, ale... Nic mi to neřekl. Vlastně se to nazývá asexualita, jste zaregistroval třeba kdy, nebo? Před několik lety, když jsem o tom začal trochu mluvit. A byl to nějaký úleva pro vás třeba, že jste zjistil, že to je jako víc ani ne, lidí, ani nebo? Ne. Jste vás to nějak nestresovalo? No tak stresovalo obecně, že jo, jako nějak smířit se ze sebou v rámci života, to je obecný jako problém, ale jako přímo tato otázka, to asi ne. A bylo to třeba co takový jakoby věci, který, jak to mám říct, co bylo pro vás vlastně nejtěžší to přijetí, jakože třeba nebude rodina, nebo... No, tak bylo to takový plynulý, jako já to nikdy nevytrubuju jako nějak do toho, no, do světa. Jasně. A vaše okolí, když, protože dost často se setkávám s tím, že asexuálové mají právě, často musí jako se obhajovat před okolím, protože ano, ten tlak pravda, na ně, že pravda, nemají rodinu. Je tam tlak. Nevěří tomu ani odborníci, část odborníků, že si tomu nevěří, že ta diagnoza v podstatě neexistuje, nebo tam se v podstatě, jo, když to pojedu za diagnozu, jak jsem víceméně řekl nějak podvědomě, takže jako ještě tu není gay a lesbická komunita už je vyprofilovaná, je to braný, když je tady od revoluce 25 let normálností, tahle ta minoritní normálnost si ještě svoje cestu hledá. Je to takový momentálně, že je single. Což jakoby skupina single těch je hodně, takže možná dneska se to posouvá, to že člověk, už to člověk no. Už je líp, protože už ho třeba tolik lidí jako neotravuje to otázkama. Dá, no. Že hodně gayů i heterosexuálů a má hodně problém navázat nějaký partnerský vztah v současné době. Mluví se o tom obecně. Vůbec jako najít partnerku podobně, takže těch single vztahů je velký množství, takže člověk se v tom ztratí jako anonymní davu, že jo. A jak se dneska tady cítíte? Jak to na vás působí? No, to takový jako uvolněný. Jsem na tom poprvé, takže to teprve jo, nějak střebávám. No. Aha, ok. A vy jste tady taky poprvé? Ne. Už 3 roky chodíme takhle, nebo 4. 4 roky. Super. Jako na mě to tady je úplně úžasná energie pozitivní, takže já doufám, že to tak působí na většinu. Tak já vám strašně moc děkuju. Nemáte za co. Užijte si to dneska. Mějte se krásně.